Čím se může chlubit České předsednictví Radě Evropské unie? V jakém stavu evropské záležitosti za měsíc předáme Švédsku? Jak Česko ovlivní evropskou imigrační politiku? A proč je důležitá evropská rezoluce o tom, že Rusko je stát podporující terorismus? Hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas Plus, je dnes minister pro evropské záležitosti Mikuláš Bek za stan. Dobrý den. Dobrý den. Jsme ve 152. 52. dni Českého předsednictví Radě Evropské unie. Jak si dosud stojíme? Můžeme být spokojeni? No, já nikdy nejsem úplně spokojený, dokud to neskončí. A předsednictví skončí za vlastně měsíc. A Fakticky ani ne, nás, protože už jsou Vánoce. Čekají nás vlastně ty nejtěžší vyjednávání. Hmm. Myslím si, že zatím je celkem zřejmé, že se nám podařilo příjemně překvapit to evropské prostředí profesionalitou našich vyjednavačů na všech úrovních, od té pracovní přes diplomaty až po ministry. Zdá se mi, že to prostě funguje dobře. Ale samozřejmě dělat účty teď by bylo brzo, protože ten závěr toho předsednictví je vždycky nejtěžší. A v našem případě, kdy jsme nastoupili v době energetické krize a války na Ukrajině, je ten závěr opravdu dramatický, protože nás čeká třeba vyjednávání o finanční pomoci Ukrajině a celá řada dalších složitých témat. A která řekně, z předsevzetí nebo cílů se už zřejmě v poslední měsíci nepodaří uskutečnit? Já myslím, že nedotáhneme některé návrhy v oblasti migrace nebo návrhy na změnu voleb do Evropského parlamentu. Možná nedotáhneme také úplně některé části toho balíčku Fit for 55, který se týká klimatických cílů a přizpůsobení Evropské unie těmto cílům. Na druhé straně je to vlastně logické, ono to budou ty položky z toho meny předsednického, kde prostě ty rozdíly mezi členskými zeměmi jsou tak veliké, že potřebujeme asi víc času na dosažení toho případného kompromisu a možná víc času, aby schladly hlavy, protože někdy je ta debata i poměrně vypjatá. Ten, kdo pozoruje dění v Evropské unii z Prahy, si musel všimnout, že nejcitovanějším českým zástupcem v Bruselu byl v posledních dnech ministr průmyslu Josef Sikela. V pátek se Rada energetických ministrů pod jeho vedením neschodla na zastropování ceny plynu. Můžete vysvětlit, proč Souska ministrů nebyla úspěšná a proč ministr Sikela musí svolávat novou na polovinu prosince? No, já vlastně nemyslím, že... Byla neúspěšná. Ono to, že se nedosáhne té dohody, ještě neznamená, že tam neprobíhala užitečná debata. Je prostě fakt, že 27 zemí, zejména v té oblasti energetiky, je to dobře vidět, má úplně jinak nastavené svoje vnitřní třeba Prahy bolestivosti. Jo, to, co nás trýzní už od jara ve střední Evropě, riziko toho, že nebudeme mít ruský plyn, je pro některé členské země, které mají dlouhodobé kontrakty s mimoevropskými zeměmi, třeba vlastně docela komfortní situace. Prostě v energetice každá ta země má, jak se říká, jiný energetický mix. Odinut bere například plyn. V různé míře spoléhá na uhlí, na jadernou energii nebo na obnovitelné zdroje. A proto to hledání těch kompromisů je tady ještě o něco složitější, než jsme zvyklí třeba u věcí, které se týkají regulace trhu. Rozumím, ale jaké naděje podle vás má ta prosincová schůzka? Které země tomu zastropování brání? No, velkými odpůrci jsou zejména ty země, které právě spoléhají a musí spoléhat na dodávky plynu vlastně ve skapalněné podobě, země, které hodně nakupují na volném trhu. Ty mají podle mého soudu do jisté míry oprávněnou obavu, že když zavedeme strop na ty ceny, tak ta nabídka, která není v tuhle chvíli dostatečná pro celý svět, se přelije jinam půjde do Číny, do Ázie, do dalších částí světa a my sice budeme mít strop na cenu, ale nebudeme mít ten plyn. To je argument, který hmm. používá třeba Německo nebo Nizozemí. A mezi těmi příznivci toho stropu jsou naopak často země, které mají do jisté míry zabezpečenou dodávku pomocí plynovodů třeba ze Severní Afriky nebo od někud z Střední Asie. A těm tolik nehrozí to nebezpečí toho odlivu těch dodávek, protože přesměrovat ty plynovody trvá déle. No a je naděje, že se přece jenom na něčem Evropa shodne? Tak to je otázka, kterou novináři rádi kladou, ale spíš pro věštce, než pro ministra do jisté míry. Já doufám, že ano, my proto děláme všechno, proto svoláváme další a další mimořádné ministerské rady, ale samozřejmě nedokážu teď racionálně odhadnout percentuální šanci. Bývalý premiér a teď kandidát na prezidenta Andrej Babiš včera ve zvláštním vydání 20 minut snahy ministra Sikely zlehčoval s tím, že pod jeho vedením se členské státy nikdy na ničem nedohodnou. Je váš stranický kolega Josef Sikela opravdu tak neúspěšný? Já myslím, že má naopak v tom evropském prostředí velmi dobrou reputaci a to jeho úsilí je oceňováno stejně tak jako úsilí našich vyjednavačů. Já bych tu předvolební, před prezidentskou rétoriku od bývalého premiéra zase nebral úplně tak jako věcný argument. Já myslím, že děláme vše pro to, abychom toho konsenzu dosáhli. To předsednictví není žádným generálským úřadem. My nevelíme té sedmadvacítce my stejně tak jako po nás to budou dla čvédové, prostě jsme moderátory v debatě a naše možnost donutit ty země ke kompromisu vlastně není žádná. My musíme jenom nabízet možnosti toho průsečíku a pokud jsou takhle vyhrocené ty postoje členských zemí vlastně protichůdné, no tak hledání toho kompromisu trvá déle. To se občas v evropské politice stává. Nedávno jste prohlásil, že co se týče strategických surovin, měla by Evropská unie dosáhnout větší míry autonomie. Jak to ale chcete dosáhnout? No, Evropská komise v příštím roce představí návrh legislativy, která se bude týkat kritických surovin nebo kriticky významných surovin. Provedla také už v tomhle roce analýzu vlastně dostupnosti některých klíčových surovin, například pro výrobu čipů, pro podobné věci. A nepochybně ta legislativa přinese návrhy, které budou možná otevírat cestu k těžbě některých nerostů v Evropě, protože my jsme zatím byli hodně opatrní v téhle oblasti, radši jsme dováželi suroviny z jiných částí světa. Nepochybně bude ta legislativa podporovat dovoz těch surovin ze spolehlivějších zemí, abychom nepěstovali závislosti na těch rizikových režimech. Ale nestane se samozřejmě zázrak. Naše firmy, Česká republika, prostě musí hledat příležitosti, jak ty suroviny zajistit a evropská legislativa nevyřeší všechny problémy za nás. Minister pro evropské záležitosti Mikuláš Bek je hostem 20 minut žurnálu. Europoslanci schválili rezoluci, která prohlašuje Rusko za stát podporující terorismus. Jak důležité je to gesto? No je to gesto. Je to symbolické gesto, které Samozřejmě má svůj význam jako signál pro ruskou veřejnost a očividně je vnímáno citlivě v Rusku, protože já jsem byl přítomen v Evropském parlamentu, když se ta rezoluce schvalovala a já zastupuji radu na všech plénech Evropského parlamentu, tak jsem si za chvíli všimnul, že nefunguje Wi-Fi a přestávají fungovat webové stránky Evropského parlamentu, kde je vidět přesný program. Takže později paní předsedkyně Mecola oznámila, že to byl důsledek kyberútoku ruských hekru. Takže očividně i na ruské straně je to symbolické gesto vnímáno s jistou dávkou citlivosti, ale je to pořád gesto, které je součástí vlastně komunikace s širší veřejností, jak evropskou, tak ruskou v tom konfliktu. Takže samo o sobě přijetí té rezoluce samozřejmě nic nevyřeší. Ale na druhé straně je to prostě významný signál, že Evropský parlament vlastně s velkou dávkou vnitřní jednoty zastává výrazně pro ukrajinský postoj. Budete ještě do konce našeho předsednictví iniciovat další zostření proti ruských sankcí? Ta debata probíhá. V tuhle chvíli Evropská komise připravuje devátý balíček sankcí. Jehož advokáty jsou zejména po balské země a Polsko. Ten balíček by se mohl týkat dalších osob, dalších firm, některých citlivých položek, které jsou třeba vstaženy k dronům a jejich výrobě. Samozřejmě je otázka, jak rychle ta debata půjde ku předu. Navrhovatelem těch sankcí je vždycky Evropská komise, nikoli v ta předsednická země. Ta zase obstarává tu debatu kolem, která by měla vést ke koncenzu o přijetí těch sankcí. Také se vyjednává o. Cenovém stropu pro ropu, kde ještě navíc je potřeba koordinovat ten postup Evropské unie s G7, takže je docela pravděpodobné, že do konce roku ještě budou vážně vyjednávány, možná schváleny další sankce. Maďarská vláda je proti tomu, aby si Evropská unie společně půjčovala na finanční pomoc Ukrajině v příštím roce, jak to tedy navrhuje Evropská komise. Čím Maďaři argumentují? Oni k tomu mají samozřejmě nějaké věcné důvody, se kterými pracují, ale já myslím, že všichni, všichni, víme, že se stává Ukrajina jakýmsi rukojmím maďarského vyjednávání o přístupu k evropským finančním zdrojům. Vůči Maďarsku jsou vedena vlastně dvě řízení, která se týkají právního státu a jedno z těch řízení má takovou konkrétnější podobu, je zaměřeno na vlastně zacházení s evropskými finančními prostředky. Mluví se o mechanismu kondicionality pro čerpání evropských peněz. No a Maďarsku teď aktuálně hrozí, že Evropská komise zítra vydá stanovisko, které řekne, že nesplnilo Maďarsko všechny požadavky Evropské komise, například v oblasti nezávislosti soudnictví nebo vypisování veřejných zakázek. A že Maďarsku vlastně bude znemožněn přístup k poměrně významné části peněz z oblasti kohezní politiky. Hmm. Tři operační programy by mohly být postiženy sankcí ve výši téměř 8 miliard euro. A vlastně ta hra se vede teď velmi tvrdě maďarsko blokuje nejenom finanční pomoc Ukrajině, ale třeba také legislativu v oblasti daní nebo některé mezinárodní smlouvy Evropské unie a v nadcházejících dnech se rozhodne. Vy jste nedávno řekl, že Maďarsko očividně prokázalo v posledních měsících určitou ochotu vyhovět kritickým připomínkám ze strany Evropské komise. Měl byste příklad? Hmm. Maďarsko zavedlo řadu reform, které se týkají té oblasti soudnictví a toho zacházení s těmi veřejnými zakázkami v Maďarsku konstatovali kontrolní orgány Evropské unie velké množství výběrových řízení, do kterých se třeba hlásil jenom jeden uchazeč, což vzbuzuje vždycky pochybnosti. V téhle oblasti nepochybně dosáhli určitého pokroku. Já jsem sám zvědavý, co bude v té zprávě, kterou zítra Evropská komise vydá. A ministři financí by měli 6. prosince vlastně rozhodovat o tom, zda bude schválen Národní plán obnovy Maďarska, který zase má objem jednotek miliard euro, a zda dojde k té sankci v oblasti kohezní politiky. To je opravdu pro Maďarsko strašně citlivá věc, protože samozřejmě Maďarsko. Zřejmě čelí poměrně složité situaci v oblasti veřejných financí. Maďaři začali brzy stropovat ceny energií, ale také na tom velkým způsobem, významným způsobem krvácí jejich státní rozpočet. Takže pro Maďarsko ty evropské finanční prostředky jsou teď zvlášť důležité. Ta hra je opravdu vyhrocená. Celá řada aktérů se domnívá, že Maďarsko vlastně vydírá své partnery v Evropské unii. Na druhé straně, já myslím, že je na místě také obava o dopady pozastavení těch financí. A jsou státy, které se přiklánějí k tomu, aby ta případná sankce pro Maďarsko byla mírnější. A my budeme zase pískat tady ten velmi obtížný zápas. Panu ministru Staňurovi to nezávidím, protože to opravdu je hrozně vážné rozhodování, na kterou stranu se má ta ručička Vach přiklonit. Posloucháte 20 minut radiožurnálu dnes s Mikulášem Beckem, ministrem pro evropské záležitosti. Otevřeli jste diskusy o nové migrační vlně do Evropy. S jakým úspěchem? V tomto směru jsou zájmy jednotlivých členských zemí taky různé. Je možné najít celoevropské řešení, o kterém mluvil premiér Petr Fiala? Já myslím, že ho musíme hledat a postupně ho nacházíme. Byť ta debata v tomhle případě je snad ještě mnohem delší než v případě debaty o energiích, protože Vlastně trvá roky od té migrační krize v letech 15-16. Přitom ta situace na těch jednotlivých migračních trasách se nepochybně zhoršuje, a ty problémy jsou v něčem odlišné a v něčem podobné. Tu debatu aktuální vlastně vyvolala ta situace kolem, kolem člunů, které se měly vylodit buď v Itálii nebo ve Francii. Z uprchlíky. Ta debata potom na evropské úrovni byla širší a týkala se i dalších migračních tras, protože se nezhoršuje situace jenom na té migrační trase přes středozemní moře, ale také na té balkánské cestě, což se konec konců dotýká České republiky a hranic se Slovenskem. A zejména Rakušané jsou znepokojeni vysokými počty žadatelů o azyl, kteří k ním přicházejí a ty kapacity v Rakousku jsou opravdu vystaveny obrovskému náporu. Já myslím, že hledání toho řešení musí směřovat k nějakému modelu solidarity, která by ale byla, jak se říká, flexibilní. Není prosaditelná, povinná nějaká. Realokace, přemístování těch, těch uprchlíků nebo migrantů. My se snažíme vyjednávat základní koncept, který by vyvažoval zodpovědnost a tu solidaritu, a u solidarity by připouštěl třeba finanční participaci nebo účast policejních jednotek a nenutil by členské země k tomu nucenému přemístování migrantů. Zřejmě se podaří, já tomu věřím, dosáhnout určitého pokroku ve shodě o těch principech, ale tu konkrétní legislativu v tomhle případě budou řešit Švédové situace na Ukrajině napadené Ruskem zůstává dramatická. Jsme připraveni na případnou další vlnu utečenců z Ukrajiny? Já myslím, že se na ní připravujeme. A to jak na té národní úrovni, tak na té evropské úrovni. My už nějakou dobu upozorňujeme naše evropské kolegy na riziko další vlny uprchlíků z Ukrajiny. A v téhle věci musím říct, že nesehrává dobrou roli ta maďarská blokace té finanční asistence pro Ukrajinu, protože Ukrajině prostě hrozí, že v lednu nebude mít na zajištění některých základních funkcí státu, třeba výplaty pro některé skupiny profesí nebo na důchody. A to může vyvolat opravdu další velkou vlnu. Takže i otevření té cesty k té finanční pomoci Ukrajině je způsobem, jak předejít nějaké další vypjaté vlně uprchlíků. Protože ty kapacity v Evropě jsou ve už hodně obsazeny a je jasné, že bychom na rozdíl od toho jara už dokázali nabídnout třeba jenom nouzové ubytování těm uprchlíkům. Samozřejmě ti lidé by prchali před zimou, před válkou, před mrazem, před nedostatkem vody, tmou, protože nebudou dodávky elektřiny. Ta situace je vážná, musíme se zachovat jako lidé vůči ním ale na druhé straně je prostě jasné, že bychom měli udělat všechno pro to, abychom takové vlně předešli. Evropské státy by kvůli válce Ruska proti Ukrajině měly zdvojnásobit své výdaje na obranu, to řekl šéf estonské diplomacie Udmas Arinsalu, který včera se šesti dalšími ministry zahraničí z Pobaltí a Skandinávie navštívil Kiev. Co si o to myslíte? Já myslím, že je třeba, abychom společně usilovali o zvyšování těch obraných rozpočtů. Na druhé straně je otázka, kdyby to zdvojnásobení mělo nastat, protože vlastně všechny státy teď řeší podobnou situaci. Současně musí zvyšovat výdaje na obranu, ale současně musí vydávat obrovské finanční prostředky na kompenzaci těch stropů na energie, které se postupně zavádějí po celé Evropě, což je strašně nákladné, zejména tehdy, když ty kompenzace se budou vztahovat i na větší podniky a současně řada států musí zvyšovat sociální výdaje vzhledem k vysoké inflaci. Tohle je skutečně pekelný mix, kdy vlastně vyvažujeme a hledáme nějakou optimální rovnováhu mezi těmi výdaji, tak já myslím, že ta debata o zvyšování obraných výdajů se nedá oddělit od té debaty o tom, jak zajistit finanční stabilitu a zároveň pokrýt ty funkce, které prostě státy mají vůči svým občanům. České předsednictví Radě Evropské unie za 32 dní skončí. V jakém stavu budeme předávat evropské záležitosti Švédsku? Já myslím, že samozřejmě jako já jsem už se zdráhal hodnotit nějak obsahově, ale je zřejmé, že to předsednictví je velkým úspěchem České republiky, že jsme změnili ten obraz České republiky jako vlastně nesolidární země, která v těch evropských věcech spíš podporuje veta a nedohodu než dohodu. Myslím si, že v Švédům připravujeme dobrou půdu, chováme se k ním velmi kolegiálně a sdílíme s nimi vlastně celou řadu poznatků, zkušeností a předáme jim ty věci tak, aby mohli bezprostředně navázat. Konec konců se Švédy nás spojuje řada podobných pozic, třeba v oblasti pohledu na volný trh nebo mezinárodní obchod. Tak já věřím tomu, že předáme prostě vzorně předsednictví našim nástupcům. Kde zejména lze nacházet kontinuitu v takzvané trojice Francie, Česko, Švédsko? Já věřím tomu, že to bude v té oblasti migrace. Tam my jsme navázali na francouzský pokrok a francouzi přišli vlastně s takovou pragmatickou představou, prostě trochu salámové metody. Prostě nemůžeme ten problém vyřešit najednou, pojďme postupovat tam, kde to jde co nejrychleji ku předu. V tom my pokračujeme a já věřím tomu, že i ta nová švédska, švédská vláda se zhostí téhle role důstojně. Myslím si, že zejména. My a Švédové a po nich nastupující Španělé máme třeba podobný pohled na smlouvy o volném obchodu třeba s Jižní Amerikou, takže je dobrá šance, že se třeba část těch ztracených trhů na východě v Rusku podaří kompenzovat vlastně lepšími podmínkami obchodu s Jižní Amerikou, což je obrovský trh. A také se Švédy máme vlastně podobný. Já bych řekl pragmatický přístup i k těm nápadům na institucionální změny v Evropské unii. No, že jsme připraveni na jakou debatu, ale zároveň nejsme ti, kteří by chtěli teď zavádět nějakou revoluci a překopávat strukturu evropských institucí. A v tom jsme se Švédy na jedné lodi. Co bude se současným vyjednávacím týmem? Jaké využití najdete pro jistě schopné nejenom diplomaty, ale úředníky, které jste pochválil v úvodu, kteří díky tomuto půl roku zřejmě získali mnoho cených zkušeností? Tak to je. My jsme i navýšili rozpočet na stáže našich lidí v Bruselu na příští rok a budeme dělat všechno pro to, aby ti lidé, kteří se osvědčili, nebyli pro Českou republiku ztraceni. Já věřím tomu, že řada z nich prostě se objeví na významných pozicích ve strukturách evropských institucí. To je velká slabina České republiky. My historicky máme vlastně podreprezentaci v těch úřednických strukturách komise nebo Evropského parlamentu, případně v dalších agenturách. A chtěli bychom tu situaci zlepšit. Intenzivně o tom také s komisí vyjednáváme. Já myslím, že Evropská komise je si toho i vědoma, že, že to zastoupení členských zemí není úplně férové a hodlá v tom podniknout v příštím roce nějaké další kroky. A myslím si, že musíme také se dobře připravit na vlastně už budoucí obsazování Evropské komise, které přijde vlastně za dva roky. Po volbách do Evropského parlamentu. To bylo 20 minut radiožurnálu, které vysílal také Český rozhlas Plus s ministrem pro evropské záležitosti Mikulášem Beckem za starosty a nezávislé. Děkuji vám za rozhovor ať se daří. Mějte se hezky nasledanou. Díky nasledanou.